O schůzi k vyslovení nedůvěry vládě požádalo hnutí ANO. Proč jste se k tomu nepřipojili? Tak hnutí ANO, jim stačilo, měli dostatek podpisů, oni jsou početný klub. My jsme od začátku říkali, že to samozřejmě podporujeme a oni neměli zájem, aby jsme se k tomu nějakým způsobem připojovali, ale říkám, my jsme to od začátku podporovali a určitě se k tomu nestavíme nějak zády. Naopak to kvitujeme, že tato schůze bude svolána. Ale o vaše podpisy ANO nestojí tedy. Tak vzhledem k tomu, že mají dostatek svých podpisů, tak nemají potřebu shánět podpisy někde jinde. To je zcela logické. No dobře, ale vyjádřit, že to je zase politický názor celé opozice. Vy jste se ani nezeptali jste se na to, že byste se k tomu připojili a byli byste v tom všichni? My jsme to od začátku veřejně podpořili, kdybyste sledovali naše tiskové konference. No to samozřejmě ano, já se ptám na podpisy, paní poslankyni. No tak pokud ANO stačily podpisy, které mají, protože mají dostatečně početný klub, tak neměli potřebu ty podpisy schánět někde jinde, to je zcela logické. A já jsem se ptal na to, proč jste se jich nezeptali, abyste tam ty podpisy měli taky. Na to jsem se ptal. Můžete mi odpovědět na tu otázku, paní poslankyně? Vy mi neodpovídáte na moje otázky, proto vám vstupuji do řeči. Protože já nehraju na co kdybyování, proč jsme se nezeptali. Jak vám říkám, hnutí ANO stačily ty podpisy, takže nepotřebovali schánět podpisy někde jinde. Já se ptám já vám odpovídám, pane Takáči, já vám odpovídám. No odpovídám vám, že hnutí ANO stačily podpisy, protože mají dostatečně početný klub a my jsme veřejně podpořili to, že bude svolána a že se schánějí ty podpisy na svolání této schůze. Já jsem se ptal, proč vy jste ty podpisy tam mít nechtěli. Dobře, divák si to nějak. To jsme neřekli nikdy, že jsme je tam mít nechtěli, pane Takáči. Nepřekrucujte tady prosím má slova a nevkládejte mi slova do úst, která nejsou pravda. Už to děláte opakovaně. Já jsem nikdy neřekla, že jsme tam nechtěli mít podpisy. Já jsem se vás zeptal, proč jste tam ty podpisy mít nechtěla a vy jste mi na to odpověděla, já jsem že neřekla, hnutí že jsem ANO je je tam ale mít nechtěla. Já jsem nikdy neřekla, že jsem je tam mít nechtěla, pane Takáči. Nepřevracejte prosím má slova. Tak jste mi měla říct, že jste je tam mít chtěla. Já jsem se zeptal, proč jste je tam mít nechtěla a máte mi říct, že jste je tam chtěli, ale ANO je nechtělo. Proč bych vám, pane Takáči, vy jako moderátor si tady nemáte co vynucovat, co já vám mám říct. Máte odpovídat na moje otázky, paní poslankyně. Paní poslankyně, já budu klást konkrétní otázky a očekávám konkrétní odpovědi, to je moje práce. Na ty otázky, které položím. Jak já budu konkrétně, co vám budu říkat Konkrétně na moje otázky. Konkrétně na moje otázky. No to neodpovídáte. Ale vy mi nebudete říkat, co vám mám odpovídat. To v žádném případě. Paní poslankyně, jaké jsou vůbec vaše vztahy s hnutím ANO? Jste připraveni s hnutím ANO vládnout? Nastane-li ta situace? Tak určitě jsme si programově velmi blízcí, ale jak sám určitě dobře víte jako politický moderátor, tak karty rozdávají voliči a na základě toho se pak dohadují koalice na základě shody